To je staré jak cigánstvo samo. Ženské pořádku hákají, jak je pro ně obtížné oškubat slípku. Toto jde samo. To je jak pec, chápeš? No ta hlína se vypálí, vytvoří se šlupka, uvnitř se to peče ve vlastní šťávě, to skurvené peří se vpeče dovnitř na tu hlínu a potom to rozrostne jako kokos. On neposlouchá. Ono to nezajímá. S Dankočem jsme to pekli v zemi na horkých kamenech. Prosím tě, a mě chce dělat slipka, ne? Do popela. 20 minut. Je to v cajku.